Ve sportovní hale na Cukrovaru proběhlo ve středu 17. března okresní kolo základních škol 8. a 9. tříd v basketbale. Turnaje se zúčastnilo družstvo Dvořákova gymnázia Kralupy, družstvo z Mělníka a Neratovic. Právě sledujeme zápas chlapců z Neratovic proti Mělníku. Vítězové tohoto okresního kola postoupí do regionálního kola, které se odehraje v dubnu. Soutěž organizuje Dětský dům mládeže, jehož vedoucí paní Hajnová děkuje firmě PAMA, pana Mačodího, za vytištění diplomu. Bohužel se jí však nepodařilo zajistit pro vítěze ceny. V dalším zápase se utkaly dívky z Kralupského gymnázia. Hrají v modrých dresech proti žákyním ze základní školy 28. října v Neratovicích, hrajících ve žlutých dresech. V okresním kole basketbalu zvítězilo v kategorii dívek družstvo Dvořákova gymnázia v Kralupech nad Vltavou. A v kategorii chlapců bylo nejlepší družstvo ze základní školy 28. října v Neratovicích.